Krávoviny a dezinformace, které hýbou světem. Ahoj všichni, je tu jubilejní 20. díl Reflektoru a dneska si posvítíme na to, kdo a proč nás tahá za nos při šíření různých krávovin, jak funguje stádní myšlení a co s tím můžeme dělat. Co je to dezinformace? Dneska už módní slovo, pod kterým už si spousta lidí nic nepředstaví. Dezinformace není ledajaká kravina, kterou nám někdo přepošle do e-mailu. Dezinfo je taková lež, která zapadá do něčí propagandy, kterou se nás snaží úmyslně oklamat, aby dosáhl nepřátelských cílů. Předně, nemá smysl si kravinami kazit radost. Dezinformace a různé krávoviny tu byly, jsou a dokud budou lidi sociální bytosti, tak i budou. Dezinformace jako nástroj na poražení nepřítele doporučovali a používali velký strategové. Počínaje čínským mistrem Sunem přes římské císaře až po nacisty a Sověty. Nepochybně používají vůči svým nepřátelům i demokratické státy, politici a mocní. Málo se to ví, ale premiantem mezi rozvědkami byla i česká STB, která vytvářela falešné dokumenty a dezinformace, aby ovlivnila dění po celém světě podle sovětského vzoru. Ladislav Bittmann, příslušník STB, o tom dokonce napsal knížku po tom, co emigroval do Spojených států. Vřele doporučuju. Pojďme si ukázat příklad dezinformace. Tohle je trolí farma v Petrohradě. Putinův režim zde zprostředkovaně zaměstnává lidi, aby psali různé nesmysly poplatné zájmu Putinova režimu. Továrna na dezinformace zde fungovala non-stop 24 hodin denně. Platil ji pan Prigožin, dneska široce známý jako majitel Wagnerovy armády, která v počtu nějakých 20 000 žoldáků a vězňů zabíjí na Ukrajině. Na videu na tuto trolí farmu upozornila Ludmila Savčuková, novinářka a aktivistka, která tam 3 měsíce pracovala. Co musela šířit? Třeba, že Američani vytvořili novou počítačovou hru, kterou děti milují, která propaguje otroctví. Akorát, že to byla blbost. Dezinformace není prostá lež. Není to jen chyba, omyl nebo nedodržený slib, názor nebo vyspinovaná nebo trochu přerámovaná zpráva nebo třeba fáma. Je to lež, tedy fakticky chybné tvrzení, obraz nebo příběh, který ještě k tomu zapadá do širšího schématu nepřátelského nátlaku a mocenských ambicí. Sama Savčuková to označila za vymývání mozku. V tomto případě bylo cílem postavit lidi proti sobě. Druhý příklad je, jak se šíří dezinformace u nás v Česku pomocí řetězových e-mailů. Česká televize udělala rozhovory se 2 lidmi, kteří rozesílají nejvíce z těchto e-mailů. Pan Zdeněk a pan Milan se vesměs shodují v tom, že e-maily s dezinformacemi přepusílají kvůli tomu, že odpovídají jejich názoru a ověřují si pouze to, zda to ostatní vidí stejně. Říká se tomu motivované myšlení. To vychází z názoru, který si typicky udělá člověk podle emocí v takzvaném savčím mozku nebo limbickém systému. Člověk prostě vidí a slyší to, co chce. Důležitá je věrnost skupinám, do kterých člověk patří. Každý chceme totiž patřit do určitého tábora, protože bez své skupiny bychom nepřežili. Toto chování zajímalo i vědce. Co zjistili? Nikoho nepřekvapí, že lidi znechutí politik, kterého nemají rádi, protože je prostě z jiného politického tábora. Zajímavé ale je, co se stane, když fanoušek vidí svého oblíbeného lídra, který říká nějaký nesmysl, třeba popírá vyloženě věc, kterou řekl předtím. Jeho fanouškovi se ale vyplavují hormony uspokojení, jakmile si sám vymyslí důvody na jeho obhajobu, i když jsou tyto důvody úplné smyšlenky. Naše velké mozky z nás nutně nedělají lepší, neutrálnější a spravedlivější bytosti, ale spíš lepší advokáty, schopné obhájit cokoliv, co si vzal za své savčí mozek. Výzkumem je navíc prokázáno, že lepší argumenty v diskuzi jen zřídka vedou ke změně názoru a tábory naopak často dále utvrzují. Protože na internetu najdeme bezpočet materiálů, které potvrzují to, co už si myslíme, a v našich skupinách či bublinách se stále slaďujeme, dostáváme se tak do pasti, že si svůj názor stále utvrzujeme. Proto mohou lidé spadnout do pasti různých sekt a bizarních konspiračních teorií.
Profesor Cialdini uvádí příklad starosty amerického města Baltimore, který šířil fámu, že muži v bílých dodávkách unášejí ženy a nutí je k prostituci nebo je rozřezávají na orgány. Neměl proto žádné důkazy, ale prostě vycházel z toho, že Facebook je toho plný. Dokonce se nezeptal ani vlastní městské policie. To je tedy příklad nikoli dezinformace, ale fámy. Tato fáma se rozšířila v upravené podobě i v České republice. Díky stádnímu chování se krávoviny uchytí lépe, jakmile zaplní sociální sítě, e-mailové schránky, internetová fóra nebo titulky na online serverech. Je to díky principu sociálního schválení, tedy že považujeme za správné věci, které fakticky pozorujeme u ostatních lidí. Dezinformace šíří různé státy, politické strany a další mocenští aktéři. Ale proč? Stranám a státům jde obvykle o to, aby lidem vryli určitá slova a představy pevně do paměti. Proto taky například opakují stále stejná slova, například o odstranění nacistů na Ukrajině, Fiala hází důchodce přes palubu a tak dále. Cílem je vyvolat emoce, aby se to lidem zažralo do hlavy. Věc opakovaná do zblbnutí skutečně vede ke zblbnutí. Retorika je součástí boje o moc. Úspěšná dezinformace nemusí nutně přesvědčit, ale přináší další dílek do skládanky, nebo funguje jako kouřová clona a odláká pozornost od daleko důležitější věci nebo problému. A nebo prostě poslouží k tomu, aby nás těch kravin rozbolela hlava a ničemu jsme nevěřili. Bývalý agent STB Bittmann uvádí ve své knižce: jádro každé dezinformace je obaleno pláštěm věrohodných, ověřitelných informací, které mají oběť ukolébat a přesvědčit o pravdivosti celé zprávy. Co může taková dezinformace způsobit? Změní volby třeba. Máme příklad. Oficiálně potvrzený nezávislým soudem. Piráti totiž pravomocně vyhráli soud nad poslancem Babišem. Ten před minulými volbami strašil lidi migrantama do chat. Vrchní soud v Praze začátkem března pravomocně rozhodl, že tato předvolební dezinformace neměla žádný rozumný základ a nařídil mu ji odstranit. Ačkoliv jsem ho hned poté veřejně ve sněmovně vyzval k omluvě, Babiš ležel v lavici, koukal do mobilu a neměl na to koule. Každopádně Česká republika má nového, nejvýše postaveného, pravomocně odsouzeného dezinformátora. Jaká je motivace běžných lidí dezinformační kraviny šířit? Většinou za to nejsou placení. Jenom pár pěšáků je placených totalitními státy nebo extremistickými stranami, nebo na to vybírá různé příspěvky. Ale velká většina šiřitelů to dělá z přesvědčení, protože to je jejich názor. Ať už je v tom strach, snaha získat uznání v kolektivu, rebelství nebo zveličená snaha poukázat na nějakou nespravedlnost, neexistuje žádný univerzální recept na to, jak si lidé dělají názory. Člověk je tvor společenský, který rád někam patří, snadno si ukládá živé obrazy do hlavy, baží po jednoduchých příbězích a výrazně se přizpůsobuje svému okolí. To sice během evoluce fungovalo skvěle, ale jsme kvůli tomu náchylní ke zneužití. Už se nám totiž ztrácí to podstatné, zda je ten živý obraz nebo příběh pravdivý, anebo ne. Můžeme tak snadno investovat peníze do nesmyslu nebo svěřit moc někomu se špatnými záměry. Jde o jedno z mnoha našich evolučně vyvinutých slabých míst, které si musíme chránit. Proto je potřeba vyžadovat poctivost při používání slova dezinformace, protože jinak by se to celé ještě víc zamlžilo. Co může s dezinformacemi dělat každý z nás? Pokud nám někdo blízký píše kraviny, tak se ho prostě můžeme jen zeptat, odkud to má a jak si to ověřil. Nemá smysl si kvůli tomu kazit vztahy k blízkému člověku. Pokud je někdo v pasti negativity, nejlépe mu pomůžeme pozitivní alternativou, jak spolu hezky trávit čas. Co s tím ale může dělat stát? Můj názor je, že každá buňka, každá bytost a každá organizace, která žije, se musí umět bránit. A to platí i pro českou zemi a demokracii obecně. A vláda s tím bohužel zatím moc neudělala. Dobrý začátek by byl, kdyby stát neplatil na dezinformačních webech svoji reklamu. A na tom už pracujeme. V současné době války na Ukrajině a snahy Putinovy propagandy bychom měli mít možnost zasáhnout proti šíření dezinformací nepřátelským státem nebo jinou entitou, která ohrožuje naši národní bezpečnost.
Vzpomeňme si, že dezinformace byly u klíčových milníků historie naší země. Před okupací v roce 1939 nacisti pracovali s dezinformací, že je Československo teroristický stát. V únoru 1948 zase komunisti využili dezinformaci, že se připravuje puč a obsadili díky tomu sekretariát demokratické opozice. Svoboda slova má svoje limity a podle naší ústavy nemůže být použita ke zničení demokracie. Na druhou stranu nesmíme jít ani do opačného extrému a dopustit umlčování jiných názorů. Dezinformace používané jako nástroj války či nepřátelského státu by podle mého názoru měly být odstraňovány pouze na základě rozhodnutí soudu v jasně definovaných případech. Jedině tak se obranyschopnost neobrátí proti našim základním hodnotám.